Vážení a milí posluchači, krásný a příjemný podvečer. Dnes tedy vás vítám při poslechu zvláštního vysílání studia Berlín Svobodného rádia a zdravím ve vysílání i Jirku Havla. Jirko, dobrý večer a děkuji, že jste přijal pozvání takhle po Skypeu do studia. Zdeňku, dobrý večer a krásný večer i všem posluchačům Svobodného rádia. Tak, než se pustíme do vysílání, tak já jenom posluchačům prozradím průběh dnešního vysílání. Vážení a milí posluchači, protože máme jenom hodinu, ale nechtěl jsem vás úplně připravit o interakci, tak dnes prosím pěkně pouze SMS dotazy na telefonní číslo 608 065 958. Bohužel nám na telefonické dotazy nezbyde čas, ale já myslím, že Jirka Havel určitě nebude mým hostem dnes naposledy, tedy aspoň doufám, takže příště si to určitě vynahradíme. Ale SMSky posílat můžete, uvidíme, co stihneme. Tak, Jirko, vy jakožto organizátor tedy toho, řekněme, nejenom demonstraci, ale toho projektu Česká republika na prvním místě. Jestli byste trošičku mohl tak ve zkratce posluchačům připomenout vlastně za jakým účelem tento projekt vznikl, kam směřuje a v jaké se nachází fázi, protože to jsou takové nejčastější dotazy, které dostáváme. Tak nejdřív teda k samotným začátkům. Jak možná i většina vašich posluchačů, kteří předpokládám, že už dlouhodobě se zajímají o situaci v naší republice a nejenom v ní, i o geopolitickou situaci ve světě. Jistě už, dejme tomu, možná několik měsíců cítila, že ten COVID, který jsme tu měli, tak ten byl vlastně takovým prvním krokem k realizaci Great Resetu, tedy plánu změny celkové změny paradigmatu naší země. Myslím tím změny společenského modelu, kdy tento plán, jak jistě je už mnoha lidem známý, jako plán globálních elit, začíná už v tuto chvíli mít své jasné kontury. Všichni si všímáme toho, že, a to už jsme si všímali i od minulého roku, že ceny energií nám rostou. Rostou proto, protože jaksi je tu plán na to, abychom schudli, abychom o všechno přišli. A protože my jsme si i s Láďou všímali toho, že ty změny se dějí, tak jsme se rozhodli, že zkusíme probudit obyvatelstvo České republiky a připravili jsme demonstraci 3.9. na Václavském náměstí. Takže celé dva letní měsíce jsme se snažili co nejvíce dostat k lidem informaci o tom, co se děje, proč se to děje a co mohou udělat pro to, abychom zastavili tuto destrukci našeho života, naší reality, která je pro nás v tuto chvíli připravována a, jak jsem řekl, už je jasně viditelná. No a na základě toho, že přišlo tolik lidí, že byl zaplněný Václavák, kdy sice média mluvila o nějakých 50 až 70 tisících, ale my na základě snímků zhora víme, že tam bylo řádově kolem 150 tisíc lidí, tak se dostala tato informace k více lidem a mnoho lidí si vlastně začalo všímat toho, že zatím je plán, že situace s energiemi, která už se v té době začala řešit, se vyhrocuje i nadále. A na základě toho se vlastně stal takový společenský movement, takové hnutí lidí, kteří se připojili k plánu Česká republika na prvním místě. Tento plán má několik bodů a samozřejmě tím prvním, který nás v tuto chvíli nejvíce pálí,
tak jsou ceny elektrické a jiné energie, to znamená plynu. Potažmo se k tomu samozřejmě váží i další věci, které jaksi nám vytahávají z peněženek více a více peněz, protože s cenami energií a jejich zvýšením jde ruku v ruce samozřejmě i cena výrobků a služeb, protože energie ovládá náš stát. Bez energie náš stát de facto, dalo by se říci, zemře, i když to zní možná krutě, ale víme, že bez plynu a bez elektřiny se nedokážeme obejít. Samozřejmě, že to je pouze a jenom jeden z mnoha dalších aspektů celého plánu globálních elit na, dovoluji si tvrdit, zotročení, na totální nadvládu nad obyvatelstvem, a to nejen Evropy, ale i celé planety. A nyní jsme v situaci, kdy máme za sebou druhou demonstraci, na které jsme představili odborníky, kteří by byli schopni jako krizoví manažeři dát naše problémy dohromady, dokázali by je řešit, ale jak sami vidíte, tak vláda na to absolutně nereaguje, protože tato vláda bohužel jede v plánu globálních elit. Je tvrdé to říci, že máme vládu, která se, a teď budu používat ten správný termín, dopouští vlastizrady na svém vlastním obyvatelstvu. Mm-hmm. Dobře, když mluvíme o těch odbornících, tak mě by zajímalo, a možná i posluchače, jak se vám podařilo vlastně ty odborníky seskupit, protože já jsem toho názoru, že ty demonstrace nebo to hnutí vůbec jako takové má vlastně obrovský úspěch, zejména kvůli tomu, že jsou tam ti odborníci, kteří samozřejmě nabízejí řešení těch problémů. Jestli jsou to lidé, kteří vás sami oslovili, nebo jakým způsobem došlo vůbec tady k tomuhle tomu propojení. Samozřejmě, než mi odpovíte, tak možná se budu v průběhu toho vysílání ptát na otázky, na které třeba nebudete moc odpovědět, ať už z jakýchkoliv důvodů strategických nebo jakýchkoliv, tak klidně řekněte, samozřejmě je v pořádku, když neodpovíte. Dobře, děkuju teda za tuhle informaci. Já samozřejmě nemyslím si, že by bylo z toho, o čem si povídáme, cokoliv tajného. Naopak je potřeba si říci, že máme několik zásadních problémů u nás v naší zemi, a to takových, že vlastně následující 2 až 3 měsíce budou pro nás, jestli nezměníme směr, velmi složité, protože když se vrátím k těm odborníkům, Ivan Noveský a Vladimír Štěpán jsou jedni z největších odborníků na energie, jak na elektřinu, tak na plyn. Jistě jste slyšeli již mnoho jejich vyjádření. My jsme teď v situaci, která ještě graduje díky Nord Streamu, který byl poškozen, jak Nord Stream 1, tak Nord Stream 2. My jsme v situaci, kdy v Evropě je zoufale málo plynu na to, na kolik ho Evropa potřebuje. A u nás je ta situace ještě o to kritičtější, že naše zásobníky nám nepatří, takže plyn, který v nich je, není náš, a my se můžeme stát velmi rychle rukojmími. Já se omlouvám, jenom tady mi někdo někde zvoní, tak dobré, už se to snad vyplo. Takže dobré, je to. Už se slyšíme? Ano, ano. Ježkovi zrak. Já musím vypnout tady, mám tady několik jiných dalších asi na počítači kanálů komunikačních, takže už jsem se vrátil. Takže jsme v situaci, kdy my nemáme
my máme vlastně plyn na další zhruba necelé 2 měsíce a to záleží velmi na tom, jaké bude počasí. Mm-hmm. Ten plyn bude velmi těžké sem dostat, protože jediná možná cesta, která je ještě otevřená, tak je, když se nebudeme tedy bavit o té holandské, kde k nám doteče jenom asi 5 milionů kubíků denně a my v zimním období jich potřebujeme 50 milionů denně, tak je cesta z východu přes Maďarsko, Slovensko sem k nám a abychom takový plyn dostali, tak to je samozřejmě ruský plyn, konec konců každý plyn je ruský u nás, to je nutné opakovat neustále, jenom ten ze západu byl ideologicky očištěn, ano. Tak abychom získali aspoň nějaký plyn, tak máme nejvyšší čas jít vyjednávat s Ruskou federací a bohužel naše vláda, jak víme, toho nebude schopna. Hmm. Takže tolik k těm energiím nebo respektive k tomu plynu. Ještě další hrozivější věc, o které se obávají i přední odborníci, je ta, že ty zásobníky, které tady máme a které nám patří a vlastně i ty, co nám už nepatří, tak není možné vypustit úplně, protože většina z nich by byla z části zatopena vodou, takže tam musí zůstat určité množství plynu. To znamená, že my navíc ještě nemůžeme ten plyn čerpat a kdybychom ho celý vyčerpali, tak ty zásobníky zničíme. Mm-hmm. To jsou informace, které se měly dávno dostat do médií. To jsou informace, díky kterým měl být okamžitě vládou zřízen krizový štáb a vláda měla okamžitě jednat. Vláda tak nečiní a jediné, co slýcháme, je prohlášení pana premiéra Petra Fialy, že nenechá nikoho padnout a že plyn máme. Je to bohužel nepravda. Jsme ve velmi vyhrocené situaci, akorát média mlčí a vláda mlčí. Mm-hmm. Takže to se týká těch odborníků na energie. Dále je nutné vzít v potaz naší potravinovou bezpečnost. Jedním z předních odborníků na potravinovou bezpečnost je Zdeněk Jandejsek, který byl také 28. na demonstraci a který apeluje na to, aby vláda začala tento problém řešit, protože většina technologií v chovatelském odvětví je založena na plynu. Když nebude plyn, není jiná možnost, než nechat například ty mláďátka zemřít, protože by neměli dostatek tepla. Mm-hmm. To znamená, že tady je ohrožena i naše potravinová bezpečnost. Ano. Já vám do toho trošičku skočím, protože samozřejmě například já právě díky tomu, že sleduju i ty zahraniční zprávy zejména, tak upozorňuji na to, že přijde i krize potravinová, protože je to logický důsledek krize energetické. Nyní to ještě není tak znatelné, ale v příštím roce už to samozřejmě, protože to vždycky jde se zpožděním, to znatelné bude. A bude to znatelné, bych řekl, až dost. Mě naprosto šokovala například včera jedna zpráva z Holandska. My si samozřejmě pamatujeme, co se děje v Holandsku, že tam vyvlastňují farmáře, že tam chtějí vybíjet dobytek a podobně. Tak včera jsem viděl jedno video, narazil jsem na něj na Twitteru, kde se hovoří o tom v té reportáži, že se uzavírají a vlastně končí provoz holandské skleníky. Holandské skleníky, kde se pěstuje zelenina zejména a ovoce, a ta produkce pro Evropu činí 40%. No a zavírají se nebo končí vlastně provoz proto, protože nemají dostatek energií nebo si ty energie prostě nemůžou dovolit zaplatit. Takže víc než to, že nám bude v uvozovkách teďkon
myslím zima, tak se obávám, že to, co bude následovat a naváže ta potravinová krize, že to bude ještě horší. Samozřejmě, já jsem sledoval po celé léto, jak se do Německa svážejí kamiony, ať už s obilím, se dřevem, zejména s potravinami a podobně. Takže Německo si dělalo zásoby. Já vím i, že německé supermarkety v létě, počas letních měsíců, tak zúžovaly sortiment v těch kamenných obchodech a nechávali právě takovej ty trvanlivější potraviny na skladech právě proto, aby mohli ty zásoby doplňovat v rámci týhletý krize. Já si zatím neodhaduji vůbec odhadnout, do jaký míry může zasáhnout. Co jsem slyšel německý, jakože ty odborníky pro vládní, tak ti říkají, že no, že určitě některé potraviny z těch regálů v obchodech zmizí, ale že nebude nedostatek tedy základních potravin a že v podstatě to bude vypadat tak, že nebude jen tak široký výběr. Jo, když to uvedu na jogurtech, tak prostě nebudeme si vybírat z 15 druhů jogurtu, ale třeba jenom ze dvou. Nevím, pokud nebudeme mít, pokud nebude dobytek a nebude zelenina, prostě nebude tu nic fungovat, tak nevím, opravdu si netroufám do budoucna říct, jakým způsobem nebo do jaký míry to nás to zasáhne. Mimochodem o potravinové krizi už hovoří naprosto otevřeně právě v souvislosti s tou krizí energetickou i němečtí politici. A když jste, Jirko, mluvil o těch zásobnících plynu, tak já jsem včera sledoval záznam diskuze z Bundestagu, z německého parlamentu, a tam se jeden poslanec dotazoval ministryně ze zelených, myslím, že to byla, nebyla to ministryně hospodářství, to je Habeck, a to je jedno. Prostě jedný členky vlády. A on se ptal, on ji nejdřív pochválil za to, že tedy jako šetření, že vyzvala ta vláda k šetření energiemi a tak dále, ale že ty zásobníky plynu v Německu vydrží maximálně na 3 měsíce a studených měsíců je 6 až 7 v roce. A jakým způsobem to chce tedy ta vláda řešit po tom, co ten plyn dojde. No a ta ministryně odpověděla, že děkuje za pochvalu a že ke zbytku se vyjadřovat nebude. Takže v podstatě to znamená, že tady se vede politika narážením hlavou do zdi bez jakéhokoliv plánu, bez jakékoliv přípravy. Takže to jenom jsem chtěl doplnit teda k tomu nejnovějšímu dění. No, co říkají? Povídejte. K tomu vlastně nedostatku toho plynu ještě nutno dodat, že nám taky zároveň budou chybět hnojiva. Mm-hmm. A protože ty se na to vážou, a jak jsem zjistil, tak výtěžnost polí v případě, že je nehnojíte, je zhruba 30%. To znamená, že my opravdu napřes rok můžeme být v situaci, kdy tu budeme mít jenom pouze velmi omezený výběr základních potravin. To, co jsme vídali v našich supermarketech, bude minulostí a budeme muset opravdu začít měnit svůj jídelníček, ale kdyby to bylo jenom o změně jídelníčku, tady zároveň hrozí to, že pro určité i nízkopříjmové skupiny to jídlo nebude vůbec, protože si musíme uvědomit, že s nedostatkem vždy roste cena. Takže to je další hrozba, kdy
nejvíce ohrožené budou skupiny, jako jsou důchodci nebo matky s dětmi svobodné, a to je také velmi alarmující. K tomu ještě bych chtěl dodat také, že jsme v situaci, kdy je vidět, a možná už i lidem, kteří doteďka nevěřili tomu, že to je plán, tak je vidět, že tento plán tu skutečně je. Je tu plán, díky kterému nám mají být odebrány věci, které jsme vždy považovali za naprosto běžné, takže kromě jídla zde budeme svědky i odebírání různých věcí typu dražší elektroniky, různých sofistikovaných zařízení, počítačů. Zároveň zde bude velký nedostatek náhradních dílů, takže když to převedu do toho běžného života, tak když pojedete do práce a po cestě se vám porouchá auto, tak se může stát, že nebudete schopni ho opravit. Já osobně už takovou zkušenost mám. Měsíc a půl jsem měl auto v servisu, protože chyběl jeden náhradní díl, který nebyl v celé Evropě k dostání. A to samozřejmě sebou přináší i mnoho různých nepokojů, protože dojde k občanskému pnutí. Lidé totiž byli za posledních 30 let zvyklí na naprostý luxus, protože jsme tady měli vše a všechno dokonce 10x. A kdykoliv jsme cokoliv chtěli, tak stačilo jenom napsat na internetu a druhý den nám to dopravní služba přivezla. Toto nebude. Mm-hmm. Zároveň jedno pozitivum na tom, co teďko přijde a co už asi nebudeme úplně schopni zastavit, to znamená na té situaci s nedostatkem, s řízeným nedostatkem, tak je pozitivní, že vždy, když se jakákoliv společnost dostává do nedostatku a do takových krizí, takových rozměrů, tak vždy roste spiritualita a pospolitost. My se připravme na to, že si budeme muset vzájemně pomáhat. Když mluvíte, Jirko, o té mobilitě a o těch autech, tak většina lidí má samozřejmě automobily na spalovací motory. Proč o tom mluvím? Protože od 1. ledna uvaluje Německo kompletní embargo na ruskou ropu a od února potom celá Evropská unie, ale s tím, že Česká republika, Slovensko a Maďarsko mají od Bruselu výjimku, protože potřebují tuto surovinu, tedy ropu, to je oficiální tedy odůvodnění vlastně ke svému fungování. Tak a já se ještě vrátím trošičku k Rakousku, protože například do Rakouska teče ruský plyn. A to proto, protože Rakušané si samozřejmě udělali ty dlouhodobé smlouvy, takže ti problém nemají. Já jsem dneska mluvil právě s jednou posluchači znají, s Pavlínou z Vídně, ta sleduje tu politickou situaci v Rakousku, takže tam, co se týče plynu, problém není. Jinak já se vrátím teď k té ropě, ale co to bude, jestli se tam taky o tom bavíte s těmi odborníky, co to bude pro Evropu a potažmo pro Českou republiku znamenat? Protože pokud Němci nebudou mít ropu a jakože teď už mají problémy zejména v Sasku, já jsem o tom hovořil minulý a předminulý týden, kdy tedy dvě rafinérky přestaly téměř vyrábět pohonné hmoty, protože prostě ta ropa tam není, tak do jaký míry to může zasáhnout právě i nás a do jaký míry to může vyšroubovat ceny pohonných hmot nahoru?
Tak v principu se jedná o dominový efekt. Protože když nemáte plyn, řešíte jeho náhradu. Jeho náhradou může být buď elektrická energie, protože když máte náhodou možnost předělat svoje technologie v relativně krátké době na elektřinu, tak jste vítězem. Když ne, tak samozřejmě končíte a vlastně krachujete. Když předěláte výrobu nebo když i vy doma v domácnosti přejdete na elektřinu, tak je tu další zásadní problém a to je, že přetížíte elektrickou rozvodnou síť a může dojít k blackoutu. Ten blackout je dost pravděpodobný, prakticky rovnající se jistotě. Je otázkou, kdy to bude, protože vše se váže od toho, kdy nám dojde plyn. A samozřejmě, proč o tom mluvím v souvislosti s ropou? Protože pohonné hmoty jsou potřebné například v dieselových agregátech, nebo můžete samozřejmě využívat i elektrárny na bioplyn a další alternativy. Ta solární samozřejmě moc v zimě nepřipadá v úvahu. Nicméně, když bude nedostatek pohonných hmot, tak nebudete moct využívat ani tu energii z těch dieselových elektráren. A zároveň je nutné si na rovinu říct, že jakýkoliv, a to opakuji, nedostatek znamená zvednutí ceny například pohonných hmot, v případě pohonných hmot. A kromě toho se také může stát, že zde nepůjde jenom o to, že by litr nafty nebo benzínu stál třeba 100 korun a více, ale také je možné, že se pravděpodobně dostaneme do situace, kdy pohonné hmoty budou na příděl. To znamená, že budete mít možnost si natankovat třeba jenom 10 litrů jednou týdně na váš občanský průkaz, nebo nevím zhruba, jakým procesem, jakým mechanismem se bude řešit, kdo si kolik natankoval, ale i do této situace se můžeme dostat. A můžeme dominově pokračovat dál. Když nebudete mít peníze na to, abyste se dostal do práce, tak nemůžete pracovat. To znamená, nebudete mít peníze. Zároveň, když bude nedostatek plynu a elektřiny, nebudou se moci vytápět veřejné budovy, školy, kulturní zařízení, sportovní zařízení, bude se muset omezit vytápění jakýchkoliv veřejných budov a zároveň to znamená, že když se nebude vytápět škola, tak děti budou doma, rodiče s nima budou muset být doma a tudíž nemohou jít do práce a zase se dostáváme do situace, kde vidíme ten plán v tom řízeném schudnutí, v tom, abychom, ten plán je opravdu ďábelský. Spočívá v tom, že nás chtějí vlastně úplně zničit přes naše finance. Protože vy v momentě, kdy nebudete mít peníze na to, abyste vyšel, kdy váš rozpočet bude v deficitu, váš rodinný domácí rozpočet, tak v ten moment musíte šahat do svých úspor, když ty úspory máte. Spousta lidí v naší republice už nemá kam šahat. Takže tady opravdu jsme v situaci, která je vážná a o těch různých dalších aspektech, které se váží, které na ten nedostatek, které zasahují do všech možných oblastí našeho života, bychom mohli zde, Zdeňku, vyprávět hodiny. Určitě. Ale tolik času nemáme, proto, jak říkám, je velmi nutné, abychom co nejvíce zatlačili na naší vládu. A protože já si všímám toho, že naše vláda není schopná udělat jakýkoliv vstřícný krok nebo změnit směr,
tak budeme muset žádat její demisi. Mm-hmm. Tak konec konců ta demise, ta se žádala na obou dvou těch velkých demonstrací, což je samozřejmě zcela relevantní, vzhledem k tomu, jaké kroky podniká vláda Petra Fialy. Dostal se k vám alespoň nějaký náznak, nebo já použiju Fialův slovník, signál, nějaký ochoty s vámi alespoň komunikovat, nebo vůbec nic, jenom tak přes ty média, ta dehonestace a podobně? My nemáme ani žádný náznak toho, že by s náma chtěla vláda jednat. Mm-hmm. Není ani žádný náznak toho, že by vůbec vláda veřejně řekla, že máme problém. Například na Slovensku Eduard Heger řekl pro New York Times, že za zhruba měsíc a půl bude Slovensko v kritické situaci. U nás si to pan Fiala určitě připouští, protože je naprosto jasné, že on ví, v jaké situaci za měsíc a půl budeme, ale pořád jedná, jako by se nic nestalo, protože jedná na jiné zadání, na zadání Washingtonu, Bruselu, na zadání toho plánu velkého resetu. Mm-hmm. A my zároveň, a myslím si, že si to určitě uvědomují i posluchači, si musíme říct, jak je možné, že tato vláda, která před více než rokem vyhrála volby s nějakým jasným programem, tento program neplní, ba naopak dělá úplný opak toho, co měla ve svém programu. To znamená, že my bychom měli si pokládat otázku legitimity této vlády. Je tato vláda vůbec legitimní? Protože náš mandát, nebo respektive těch, kteří ji volili, dostala k úplně jiným věcem, než které nám právě teďko páchá. Mm-hmm. Já mám v souvislosti, když se bavíme tedy o těch politických kruzích, tak já bych se chtěl zeptat ještě na jednu otázku, která mi prostě nedá. Tuším, že teďkon 8. dělají demonstraci proti chudobě odborové svazy. A pan Středula, tuším, že se tak jmenuje, tak ten se několikrát nechal, alespoň co já jsem zahlédl na Twitteru, nebo ne nechal, ale on se distancoval od, řekněme, za prvý tedy projektu Česká republika na prvním místě a za druhé od vás, jako od všech těch lidí, kteří vlastně vystupují na těch demonstracích, s tím, že tedy vás považuje za proruské šváby a tuším, že i slovo vlastizrádci tam padlo a podobně. A tak se tedy ptám, vy máte nějaký plán, nějakou vizi a nějaké řešení. Já jsem u těch odborů, kromě tedy kritiky toho, že je draho, na žádný jejich ale plán či nějakou změnu vůbec nenarazil. Co si myslíte vy o těchto demonstracích? Protože já se vás ptám proto, protože na vašich webových stránkách bylo napsáno, nebo možná to tam ještě je, že jste snad měli jednat právě i s odbory. A opravte mě, jestli se mýlím. Proto mě tato situace velice zajímá. Tak pan Josef Středula je především člen Aspen Institutu, což je organizace, která přímo podporuje
plán globálních elit, takže já se ani nedivím, že odbory stále mlčí, protože ta akce, kterou vyhlásili na 8. října, nemá zaprvé žádnou větší podporu, myslím tím mediální a marketingovou. Zároveň taková akce už tu měla být dávno, myslím tím už před několika měsíci, protože si jistě i posluchači všímají, že tato situace eskaluje de facto už od léta. A to, že nečiní, tak to je naprosto jasné, protože já si myslím, že tím záměrem je co nejdéle občany udržet v nevědomosti. Zároveň je to stejný princip jako operace Ventil, kdy prostě vy sice uděláte nějakou akci, na ní dokonce přijdou někteří zástupci, ať už odborů a odboráři vyzvou zaměstnance, aby dorazili na takovou akci, ale myslím si, že to bude akce, která bude potvrzením toho, že odbory přistupují k tomu, co se děje naprosto vlažně. A my samozřejmě chceme vyzvat odbory, aby se připojili. My jsme dokonce už i se ptali odborů, ale jejich reakci na to máme negativní, nebo aspoň v té době, kdy jsme se jich ptali. Takže já osobně vidím akci pana Středuly spíše jako cosi, co je takovým předpromem jeho prezidentské kampaně, ale nikoliv to nevnímám jako akci, která by měla být na podporu lidí, kteří jsou zaměstnaní v podnicích, které jsou součástí těchto odborů. A rozhodně je až alarmující, že vlastně se pořád nic neděje. To je, já mám pocit, jako bychom buď byli v takovém tom klidu před bouří, kdy na horizontu před sebou vidíte temná mračna, ale tady jenom vane takový jemný vánek. Vy vidíte tu hrůzu, která je před vámi, ale tady se nic neděje. A já se ptám, kdy se bude dít. Protože vždycky, když vidíte před vámi tu bouřku, tak se máte maximálně připravit a jednat hned. A jak říkám, tady vláda ani nedala dohromady krizový štáb, který by řešil všechny tyto oblasti. Protože my se opravdu dostaneme do situace, kdy tu bude mnohaprocentní nezaměstnanost. Protože ty podniky se zavřou, z nedostatku plynu se zavřou. Už nyní má velký problém ocelářský průmysl. A v případě, že by nám takzvaně vychladly pece, tak to znamená jejich zničení také. Jo? My opravdu jsme blízko destrukce našeho hospodářství a já opět opakuji, vláda nic nedělá. Přátelé, vláda nic nedělá. To je naprosto nepochopitelné a proto my jsme udělali tu iniciativu Česká republika na prvním místě a proto toto všechno se snažíme lidem co nejčastěji ukazovat, dostat to mezi lidi, proto odborníci, kteří jsou v našem týmu, neustále poukazují na to, co se děje, jaké máme problémy, ale hlavně oni ví, jak je řešit. Oni ví, jak je řešit, ale nemají prostor. Kromě alternativních médií a občas nějakého krátkého vystoupení na TV Prima, nemají prostor v mainstreamových médiích. Absolutně. Já se vrátím zpátky k těm demonstracím, protože někteří lidé, co si budeme povídat, mají na ty demonstrace nepřijdou, protože mají třeba strach. Myslíte, že lidé se mají bát
a já, až mi odpovíte, tak já vám prozradím, proč se na to ptám. Strach lidi zmrazuje. Když jednáte ve strachu, tak jednáte neuváženě a prakticky si o to více škodíte. A být zmrazem strachem, znáte to čtení nebo ten význam toho, že někdo úplně zmrzl strachem. Jo? My dokonce můžeme umrznout i doopravdy, nejenom tím strachem. Já si myslím, že ten plán, aby byl naplněn, myslím tím plán globálních elit, tak může mít šanci na naplnění jedině tehdy, když lidé nebudou dělat rozumná rozhodnutí. A rozumné rozhodnutí je jít a okamžitě se každý sám za sebe postavit proti této vládě. Mm-hmm. To znamená se zmobilizovat a jít s námi jak do ulic, tak zároveň si myslím, že i dobrou cestou, i když to možná bude vypadat zvláštně, je najít si svého poslance, který každý týden v pondělí má být ve své poslanecké kanceláři a jít za ním. Lidé, dělejte to. Jděte za nimi, říkejte jim své příběhy, řekněte jim, jaké jste situaci, v jakém jste stavu a chtějte po nich řešení. My musíme co nejvíce zesílit tlak na celý parlament. Protože já věřím, že i ti poslanci mají své rodiny, že spousta z nich chce žít nadále v této zemi a jestli nebudou nic dělat, tak potom dojdeme do situace, kdy lidé vezmou spravedlnost do svých rukou a oni se budou muset dát na zběsilý úprk. Dokonce jsem slyšel i různé zprávy o tom, že jak slovenská vláda, tak naše vláda má koupené letenky pro poslance a jejich rodinné příslušníky, tak aby v tom listopadu, kdy už budeme v situaci, která bude velice eskalovat, mohli při nejhorším vzít nohy na ramena a zmizet. Nevím, co je na tom přesně pravdy, ale už jsem to slyšel z mnoha zdrojů, ani bych se tomu nedivil. Já jsem to slyšel na Slovensku, teda že se to má týkat slovenských poslanců, ale zaslechl jsem to také, ovšem potvrdit a ani vyvrátit tuhle tu informaci nemůžu. Nicméně, já jsem ten dotaz položil z toho důvodu, že tady mám jednu takovou, řekněme, pozitivní zprávu z Německa. Možná si posluchači vzpomenou, když jsem měl příspěvek o tom, že vlastně od konce roku 2020 Německo změnilo zákon, který umožňuje proti civilnímu obyvatelstvu nasadit i armádu nebo příslušníky armády. A včera jsem dostal zprávu, kde jasně stojí, že v žádném případě příslušníci armády proti civilnímu obyvatelstvu, tedy proti demonstrantům, nasazeni nebudou. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom protože, a to je velice zajímavé, nyní se začíná velice bouřit bývalé východní Německo. Já o tom budu zítra podrobněji mluvit ve zprávách, ale opravdu tisíce až desetitisíce lidí teďkom poslední dobou vyšli do ulic například v Lipsku, v Drážďanech, v Chemnitz a podobně. A ty demonstrace začínají v podstatě být čím dál tím masivnější. Je velice zajímavé, že se dějí právě a většinově zejména na území bývalého východního Německa. Takže já by jsem také řekl těm lidi, nebojte se, protože opravdu je nejvyšší čas. A takže já jsem k tomu chtěl jenom tuhletu vsuvku.
Já k tomu můžu dodat jednu možná i pozitivní věc, protože setkáváme se velice často i s názory příslušníků policie i příslušníků armády, kteří jsou rozhodnuti, že v případě, že by ta situace eskalovala, rozhodně nepůjdou proti demonstrantům, protože oni mají také rodiny. Oni si také všímají toho, že tato vláda nás vede podle plánu Great Resetu do naprosté katastrofy. Mm-hmm. Že tato vláda je zaprodaná globálním elitám, které pro nás připravili tento plán. Mm-hmm. A to je velmi pozitivní zpráva, protože uvědomme si, že ta úzká skupina lidí, a v našem případě je to naše vláda a lidé kolem ní, je velmi malou množinou proti té ohromné množině lidí v této republice. A jak se říká, jsme sami, nic nezmůžeme, řeklo si 7 miliard lidí na této planetě, tak je na čase, abychom si uvědomili, že sami sice nic nezmůžeme, ale že když nás bude dost, tak oni nemají šanci. Mm-hmm. Protože, jak říkám, z největší pravděpodobností ozbrojené složky proti vlastnímu lidu nepůjdou. Tento podobný koncept, vlastně, nebo tento vzorec logického chování lidí, kterým záleží na České republice a na tom, aby zachránili Českou republiku, jak nejvíce to bude možné, aby zabrzdili tu destrukci, tak je krásně zobrazen i ve výzvách milionu chvilek, kde milion chvilek udělal výzvu k demonstracím proti naší demonstraci. Mm-hmm. A lidé se nepřihlásili. No proč? Protože to by člověk musel být blázen, aby šel demonstrovat proti tomu, aby měl levné ceny energií a aby měl zaručenou potravinovou bezpečnost a aby vlastně zvrátil to, co se tady děje. Přece to nedává vůbec logiku. A ta situace bude tento měsíc navíc ještě eskalovat. My se určitě všichni potkáme na demonstraci 28.10. na Václavském náměstí a já věřím, že i v mnoha dalších městech. A my musíme v tuto chvíli, kromě demonstrací, dělat i další kroky, které povedou k pádu této vlády, protože jediná cesta vede přesto, aby tato vláda podala demisi. Proto my od začátku vyzýváme tuto vládu k demisi a zároveň jsme vyzvali i pana prezidenta, protože on má právo tuto vládu odvolat. A čím dříve k tomuto kroku dojde, čím dříve se nám podaří tuto vládu odvolat, tak tím méně poškození a destrukce našich životů budeme svědky. Mm-hmm. A proto vyzývám lidi, všechny lidi, aby tentokrát neseděli doma, aby tentokrát si neřekli, za mě to udělá někdo jiný. A zároveň je také vyzývám k tomu, aby si uvědomovali, že je důležité si zachovat tu vlastní sílu. To znamená, aby oni ji použili tak, že přijdou, že budou aktivně zároveň o tom, co se děje, říkat ostatním lidem, aby dali těm, kteří vlastně si ještě nevšímají, co se děje, jasně najevo, máme problém. A čím více se nám všem společně podaří probudit lidi, tak tím dříve budeme moct stopnout ten směr, kterým jsme se s vládou pana Fialy vydali, a začít tu naší loď jménem Česká republika otáčet a kormidlovat směrem ke spolupráci s těmi zeměmi, které nám můžou poskytnout to, co v tuhle chvíli nejvíce potřebujeme, a to jsou energie. Mm-hmm.
Jinak já ještě doplním k tomu, co jsem já říkal, tak to, že Bundeswehr, tedy armáda v Německu, nebude zasahovat proti těm demonstrantům, tak to oznámili právě odbory Bundeswehru. Oni mají také svoje odbory a ty odbory se postavily proti tomu. To je důvod, proč jsem to chtěl, že já jsem chtěl ukázat jenom ten rozdíl mezi odbory našemi a odbory v tom Německu. Protože se nám krátí čas, uteklo to strašně rychle, ale ještě máme 8 minut, tak bych rád narazil na jednu další zásadní věc. A to tedy jestli to tak můžu nazvat, z části programu, tedy Česká republika na prvním místě, a to jsou veřejnoprávní média. Protože samozřejmě problém není ani tak to, co ve veřejnoprávních médiích zazní, i když pořady jako 160 hodin, Newsroom, ČT24 a podobně teda, tak tam samozřejmě to ani nelze komentovat, ale problém u veřejnoprávních médií je ten, nebo je spíš to, co v nich nezazní. A já jsem si všiml, že vy máte právě taky Svobodu projevu. Tak, a máte tam napsáno. Jako jeden z bodů. Ano, ano. A chci se zeptat, jestli budete, nebo jestli přemýšlíte do budoucna taktéž nějakým způsobem třeba protestovat u veřejnoprávních médií nebo nějaké jiné akce, jestli máte na plánu, protože ty média, to je úplně to nejzásadnější. Žumpa. Ano. Ano, to média by se dala definovat jedním slovem. Žumpa. Je média absolutně, a hlavně ta veřejnoprávní, neplní svoji funkci. Ta soukromá, ta jsou na tom taktéž. My jsme svědky toho, že nás všechny neustále dehonestují. Já jsem byl teďko svědkem toho neuvěřitelného útoku, kromě samozřejmě mě a Ládi, i na teď zrovna akorát paní Hamplovou, jo, Jana Hamplová, která zaplať pánbu se stala senátorkou, tak teď zažívá taky neuvěřitelný hon na svoji osobu a je to samozřejmě záměr dehonestovat každého, kdo se postaví jejich plánu zničení České republiky. A ta média opravdu svoji funkci neplní, protože vy tam slyšíte pouze prorežimní názory, pouze se tam opakuje vlastně to nic, to naprosté myšlenkové prázdno, kdy naše vláda a její, tomu nelze říct ani odborníci, protože tato vláda žádné odborníky nemá, protože s touto vládou prostě žádní odborníci na úřady nepřišli a naopak jich spousta odešla, protože tato vláda je vláda naprostých diletantů. A my jsme v situaci, kdy média postrádají svoji funkci, média pravdivě neinformují, média zamlčují skutečnosti. A my teďko připravujeme i několik kroků právě i směrem k médiím, protože to je zásadní, naprosto zásadní. Ta situace, která tady je, pro normálního člověka naprosto nepochopitelná, protože já fakt mám pocit, že tady snad ani jako média neexistují. Jo? Tady máme jenom alternativní média, jako je to vaše, jako je ještě několik dalších platform, která mimochodem budou chtít brzo cenzurovat, protože 16. září si Evropský parlament odsouhlasil ten dezinformační zákon, kde chce vlastně potírat všechna média, která hovoří jinak, než je ta propaganda, kterou slyšíme z České televize a z dalších médií. Takže tady opravdu není na co čekat. My lidé se musíme v tuto chvíli probudit a sešikovat a jít proti tomu. No, každý z nás musí proto něco udělat, jestli chceme, aby
abychom tuhle země zachránili. Tak. Není tu jiná možnost. Mm-hmm. Dobře. A ještě jenom mm-hmm. poslední informace Určitě. K tomu. Je důležité si připustit, že naším chováním kolikrát ta média živíme. Protože jakékoliv kliknutí na jakékoliv články médií, jako je aktuálně Forum 24, Seznam zprávy a další, každé kliknutí pro tato média znamená zisk z reklamy. Neživme tato média, ignorujme je a všem ostatním, co nejvíce posílejme, ať už maily, nebo po sociálních sítích, nebo všelijakými možnostmi komunikačními, jako jsou SMS zprávy, nebo MMS zprávy, nebo různé komunikátory, jako je WhatsApp, Telegram, Signál. Posílejme, prosím, všem svým známým informace. Posílejte jim zásadní informace, co se tady děje. My v tuto chvíli musíme vlastně suplovat roli veřejnoprávních médií tímto skoro až odbojovým způsobem. Je to důležité a prosím, dělejte to. Ano, tak my máme poslední minutku a půl do konce, takže já bych chtěl poděkovat, Jirko, že jste si udělal čas na toto vysílání. Bylo to vyčerpávající, ale určitě tu nezaznělo všechno, takže doufám, že se brzo opět uslyšíme a s vámi, vážení posluchači, se budu těšit zítra naslyšenou a ještě dám prostor Jiřímu, aby se taktéž s vámi rozloučil. Já se, než se rozloučím, tak chci jenom v krátkosti připomenout ty kroky, které nás čekají. Nyní je to pád vlády. Poté je to vláda odborníků, opravdových expertů, například těch, které my nabízíme, protože to jsou lidé, kteří jsou schopni okamžitě sednout ke stolu a naše problémy řešit. Mm-hmm. Dále jsou to volby, kdy my budeme tlačit na změnu volebního zákona, budeme tlačit na to, aby se udělal pořádek právě v těch médiích, to znamená, že budeme tlačit na odvolání šéfů veřejnoprávních médií a na změnu jejich informování a budeme také tlačit na změnu volebního zákona právě kvůli tomu, aby následující volby mohly být svobodné. A tím úplně dlouhodobým cílem, ke kterému věřím, že v následujících letech dojdeme, bude mít možnost vyjednat novou